Prosím tě. Což tam? My jsme v háji. My jedeme. Počkej. My jedeme s panem taxikářem a už 3/4 hodiny jedeme v Soulu a pořád tam ještě nejsme. No, dej mi ho, prosím tě. Já ti dám kamaráda, ten ti to řekne, počkej, prosím tě, počkej. No nazdar. No ty vole, to je strašné, ty vole, my prostě jedeme pořád. A ten taxikář nás chce zabít, jako. Rozumíš tomu? Ale bohuž, to je strašné. Jaký tachometr, to nevidím. Dej mi ho. Ale já ti dám míru, to se vůbec nedá, prosím tě. Kola, seš tam ještě? Prosím tě, ty nás musíš zachránit. Už tam máme 22 000 na tom tachometru a my nemáme peníze. Prostě musíš nás nějak zachránit. Já nevím, něco si vymysli, prostě nějakou pohádku, že jsi Angličan a že tady učíš angličtinu a musíš nás nějak zachránit. Kuba mě teďka filmuje. Kuba je tady jediný, co nepil a ten se nás snaží zachránit, ale ten taxikář prostě, to je gauner. Rozumíš? Není to vůbec složený a chce nás zabít. Já ti dám ještě křucha, počkej, on ti to řekne. No ty, kdyby jsem viděl toho taxikáře, on má normálně 2 golfové rukavice. Příšerné. Má 2 normálně. A šedivé vlasy, ty. Mně se napovídá, tyjo. No to byl problém. Ale chápeš to? Prostě jedeme asi 3/4 hodiny v Soulu a pořád jsme v Soulu. Nechápu, paneláky pořád. Ale já ti dám Kubu. Kubu. Nazdár. To jsou moje